Nazdar, jsou Geekstvo, sledujete Geekoviny speciál z našeho Geek Doupěte. Dneska vám ukážeme, jak vyhrát elektroniku za 100 000 korun. Tak pojďte, uvidíte sami. Tak tohle je naše svatyně. Tady se družíme. Tady paříme. No a tady vaříme. Možná si říkáte, co je na tom zvláštního. Normální byt, jenže ono je to Geek Doupě. To znamená, že jsme ho trošku vylepšili a teď si ho budeme otestovat. Jako první průbneme gamingový koutek. Hej kámo, nepochopíš, co jsem teďka střelil, to je páška, ty. Hlavně ta grafika, ty kráso. Ne, já jsem teďka umřel, tam byl takový skor. Řekni mi, co je tohle za pecičku? No kámo, tohle je můj nový stroj, i7 ve Skylake. Kamaráde, design Alienware, stříbrná metalíska, podsvícení, to jsem si dělal sám. Kolik točíš? No 3,6. Ne, jo. 3,6. Válce. 16 válec DDR4, kamaráde, dojezd na jednu nádrž 7 hodin. 7 hodin, jo. 7 hodin. Krásno. Full HDčko, GTX 970. 3 GB. No, tak to nejsem žádný ořezávátko, kamaráde. Zatím jsem neměl vůbec s ničím problém. Co tam máš dál? No, kamaráde, mám tam ještě SSDčko a terabajtovej disk. Mm-hmm. Ale co je zajímavý, mám k tomu vlastního servisáka. I když si hodně věcí udělám sám, tak on přijede a do druhého dne mi to spraví. Ty kráso, tak to je pecka, kámo, to je pecka. Jo? Zaparkujem po bíláku, pojď. Tak jedem. Mě to nějak zmohlo to paření, kamaráde. Ale klidně si zřídí úplně v klidu, já zatím představím naší chytrou elektroniku v tomhle nabubčeném geek obýváku. Máme tady smart televizi, PlayStation 4, který je připravený na Uncharted 4, to bude pařba. A chytrý telefon, díky kterému můžete ovládat klidně celou domácnost. Klidně z chytře pohodlného gauče. A klidně i z toho gauče, můžete ovládat topení, žaluzie, prostě cokoliv. Chcete i vy takovouhle geek domácnost nebo geek doupě? Pojďte s náma soutěžit. Jo, soutěžit. No, máme pro vás soutěž, ve které můžete vyhrát vybavení do svého geek doupěte do hodnoty až 100 000 korun. Přesně tak. Stačí jít na czc.cz, koupit si jakýkoliv zboží, tipnout si náš měsíční obrat, přidat vaše vysněný geek doupě, no a čekat, jestli ten tip bude prostě nejblíž. Jo, více informací se dozvíte na jakogeek.cz. Takže posílejte vaše doupata, sdílejte, komentujte, lajkujte, prostě nám to tam střílejte. A mě hrozně vyhládlo. Třeba mě taky, pojďte si něco uvařit, uvařím si něco, uvařím v Vajkovsku, jedem. To, že je geek doupě plný krabic od pici nebo hambáčů, je fáma. Geek je totiž každý, kdo dělá něco chytře, jinak a využije přitom nějakou chytrou technologii. Proto my si dneska uvaříme jako páni. Jo, přesně tak. I když jsme geeci, ale Ondro, ty mi do toho pořád kecáš. Nekecám. Kecáš. A protože ti chci uvařit fakt dobrý italský jídlo, špagety, carbonara, musím tě poslat do Itálie. A aby si to pořádně užil, vem si tady tomu Samsung Gear VR. Já se teď mám těšit. Jo, užij si to. A my jdeme vařit. Uvaříme špagety, osmažíme si italskou slaninku, pěkně do křupava, rozmícháme 3 žloutky s parmezánem, pepřem. Až nám udělají špagety, hodíme je na pánev se slaninou a přilejeme do toho tu naši omáčku z vajíček a parmezánu. Promícháme a hotovo. Tady to máš. Buongiorno! Ale bude arrivederci, budeme se totiž muset rozloučit. Jo. Nezapomeňte s náma ale soutěžit. Jděte na jakogeek.cz a vydejte super doupě za 100 000 korun. A taky nás nezapomeňte odebírat. Arrivederci! Spaghetti!